Vážené dámy a pánové, já bych chtěl navrhnout jménem hnutí SPD několik mimořádných bodů na schůzi dnešní Poslanecké sněmovny. Za prvé navrhuji mimořádný bod s názvem Fialova vláda obelhala voliče a chystá bezprecedentní ožebračení občanů formou zvyšování mnoha daní. Plány vlády Petra Fialy z ODS na zvyšování daní občanům získávají konkrétnější obrysy. Ministr financí Zbyněk Stanjura z ODS prohlásil, že jeho cílem je, aby změny v této oblasti byly připraveny již během letošního jara a aby byly účinné od 1. ledna roku 2024, to znamená zvyšování daní. Přičemž všechny strany vládní pětikoalice před volbami slibovaly, že daně v žádném případě nezvýší. Voliče tedy jasně podvedli. Dle dostupných informací by se mělo jednat ze strany vlády o zvýšení daně z přidané hodnoty, tedy DPH, tedy se bude jednat o zdražení, u mnoha druhů zboží a služeb posunem snížené sazby DPH o několik procentních bodů nahoru. Fialova vláda chce lidem zdražit vodné a stočné, chce zdražit lidem léky, kojenecké potřeby, točené pivo, knihy a další zboží a služby. Vláda přiznala, že zvažuje i zvýšení daně z nemovitosti, kterou dosud vybírají do svých rozpočtů obce a mohou regulovat i její výši. Ministr Stanjura z ODS, je to zároveň místopředseda ODS, požaduje, aby její případný zvýšený výnos byl příjmem státního rozpočtu a nikoliv města obcí. Přitom právě Stanjura v roce 2021 na své oficiální facebookové stránce uvedl, že nápad na zvýšení daně z nemovitosti je opravdu nebezpečný a že nechápe, proč by měl stát trestat někoho za to, že si pořídil bydlení. To znamená, tady přímo vidíme, jak místopředseda ODS a ministr financí lže v přímém přenosu. Ministr Stanjura rovněž připustil, že by vláda mohla zvýšit i odvody živnostníkům, takzvaný OSVČ, na zdravotní a sociální pojištění, což by zásadním způsobem fakticky zvýšilo daňové zatížení živnostníků a pro značnou část z nich by šlo o likvidační opatření. Takže vláda je také totálně proti všem živnostníkům a malým podnikatelům. A v tomto případě by šlo také o bezprecedentní porušení a popření předvoledních slibů stran Fialovy vládní pětikoalice. Hnutí SPD důrazně protestuje proti jakémukoliv zvyšování daní českým občanům a firmám a požadujeme, aby vláda své návrhy na zvyšování daní spojila s žádostí o vyslovení důvěry. Takže já bych ještě zopakoval ten můj první mimořádný bod, který bych chtěl navrhnout na dnešní schůzi. Název tedy je Fialova vláda obelhala voliče a chystá bezprecedentní ožebračení občanů formou zvyšování mnoha daní. Rád bych se zařadil dneska jako první bod.